Sílu najdi v síru. Řekni sír se sírovou novinkou Lipánek Zlaťáček. Ahoj, hej, kapitáne! Víš, že do dobrot podle mě patří jen to dobré? Proto pro škrobotnici nebylo v Lipánkovi nikdy místo. Želatýna? Ta v Lipánkovi nemá co dělat. Udusík, ať si šlahá někde jinde. A Xantanka, ať si dělá hustou u někoho jiného. Lipánek bez dusíku, škrobu, želatýny a Xantanu. Lipánek, poctivý a dobrý.